Takže čau, Slupkař, vítám vás u další dotáčeného videa. Tentokrát je lidi z 8. srpna a tento den je nejlepší, na ten se těším a bude to i taková reklama pro jednu super firmu, to vlastně tačka a ještě jeden jeho kamarád, když si byli tři. Ten jeden, co se jmenuje Kekény a má tady u nás vzal díky postavenou trohlárnu a ti dva sídlí v náramčí, tady to se určitě dozvíte, je to firma OTC. A vlastně ten den byl nejlepší, protože jsme lidi byli ve Slavkově u Brna. Ano, v tom Slavkově, kde sám Napoleon bojoval a jak se tam jede vlastně po dálnici, odbočíte těsně před těma takovýma, co tam jsou ze sila udělaný kanon u dálnice D1 a za Brnem a jste asi za 5 minut tam, za 10 max. A co vlastně děláme v tom Slavkově, se dozvíte ve videu, protože děláme speciální video, kde uvidíte vlastně, co se staví, jak to vypadá fotka a uděláme si to i s hudbou, takže uvidíte, jak se i taková chobodnička umístí ze dřeva a jak dokonale, když se to změří a jsou šikovní lidi, dá napodobí něco, co je 300 let tady, takže se určitě má co to těšit a to je taková jako reklama a samozřejmě vám hodím možná odkaz na webové stránky do popisku videa, plus samozřejmě vám hodím i Facebook stránku, takže určitě se budete na co těšit, takže určitě sledujte videjko, který pro vás připravím, protože tohle je zajímavá věc a hlavně hodně drahocená věc, protože ta stará stavba byla vyčíslena skoro na 3 miliony, to, co tam tenkrát bylo, a teď se dělá na podobně to úplná replika, která je skoro stejná, akorát modernější, lepší, skoro stejně dřív modernější technologie dělané, jinak jako pěto luxus vidět sami ve videjku. Určitě se má to těšit, já se vám rozloučím, já se to velmi líbí, určitě hoďte like, jestli jste na kanál, odběr, lajkujte a uvidíme se u dalšího videa. Čau!